Čau lidi, vítejte u mého dalšího videa. A minule jsem vám ukazoval ty legendy, že se ty legendy nehodí se přes noc. A vzhledem k tomu, že se vám to taky hodně líbilo, tak jsem se rozhodl, že se teďka inspiruju od ostatních jako kolegů youtuberů, kteří dělají takové akce, takže vám dneska udělám hromadnou rozbalovačku těchto nálepek. Dostal jsem od kolegy v práci, jsem dostal 8 balíčků, jeden jsem rozbalil, takže jsem z toho nalepil asi dvě samolepky a zbylo mi jich 7. A dneska jsem byl opět nakupovat v Kaufu a přinesem si 4 balíčky jsem dostal a 5 jsem si jich koupil. A ještě jsem teda zapomněl říct, že když máte tu kartu, to Club Card, tak vás ten balíček nevíde 19,90, ale vyjde vás 14,90, takže 15 korun. Jo? A dnes teda budeme hromadně rozbalovat těchto 16 balíčků a jsem zvědavý, co tam najdeme. A ještě říkám, já jsem kvůli vám na Facebooku udělal skupinu na ty legendy, já vám to pak dám do odkazu videa, abyste se tam mohli podívat, já tam vždycky budu psát ty karty, které už mám, aby jsme se mohli případně domluvit na nějakou výměnu, kdyby někdo měl zájem. A nebo třeba, že mě třeba věnuje, že je třeba nechce, jo. Není problém. Tak já bych to jako nezdržoval a půjdeme na tu rozbalovačku. Jasně? Co vy na to? Já se upřímně těším a jsem zvědavej, kolik zase karet budu mít stejných a kolik budu mít jiných. Doufám, že to bude lepší. Tak jdem na to. Tak jsem tady zas a teď se podíváme na ty karty. Tady to jsou karty, které mám. Stejný, to už jich je 10. Já vám vždycky napíšu, který byl. Teď si budem dávat sem ty stejný. Tady máme ten seznam, aby jsme se v tom orientovali. Tady je těch 5 balíčků, které jsem koupil. Tady jsem 4 dostal a ještě tam mám 7, co jsem dostal od kámoše z práce. Takže teďka jdeme na tu rozbalovačku. Takže začneme. 3, 2, teď. A jsem upřímně zvědavej, co si tam vytáhneme, jo? Já se teda pokusím to video teda nestříhat. Tak tohle tu určitě teda nemám. To je karta 158, když se podívám, takže to určitě nemám. Takže to si zatím dáme tady takhle stranou. Tuhle tu vidím taky, že nemám, to je 130. Tuhle tu myslím, že taky nemám. A tuhle tu mám. Tuhle tu taky nemám, to je 117. No, 178, takže já jsem spokojený. Zatím jsem si z prvního balíčku vytáhl karty, který nemám. To vydáme do háje. A teď teda vyzkoušíme další balíček, jo? Upřímně jsem zvědavej, co si tam teda vytáhneme zás. A tohle to taky vypadá, že snad ani nemám. To je karta 198. A tuhle tu taky nemám, to je nějaká 27. Tady tu myslím, že taky nemám, to je 176. Ale tuhle tu určitě nemám, tady s tím chlapečkem, to je 200, to je nějaký malý dítě. Tady tuhle tu určitě taky nemám, myslím, že jednu už jsem lepil a to je zmatadová, kterou jsem lepil, tady nějaká jedna z těch částů taky nemám. A 111 tu nemám určitě. A vidíte, to jsme zatím teda rozbili dva karty a dneska to vypadá teda nadějně, že bychom teda mohli teda výrazně pokročit v těch kartách. Ale chtělo by to, aby je teda dělali, aby se to líp rozdělovalo. 147, myslím, že tu nemám zrovna, podívejte se, taková krásná stříbená karta. Černobílá, oprava. 80 tu taky nemám, vidíte, dobová, nevím, jaký to jsou léta, to můžou být třeba 30. možná 50. vůbec netuším. 121 tu taky určitě nemám, pak je tady nějaká tahleta, to nevím, nejsem si jistý, ale uvidíme, možná, že až to budu lepit, tak zjistím, že ji mám, ale nevím. Tady to je nějaký veterán zřejmě. No 91, 85, nejsem si jistý, jestli mám nebo nemám, takže to pak rozstřídíme, jo. A teď jdeme na třetí balíček, nebo na čtvrtý rovnou, to je čtvrtý balíček, opeva. Co to tady máme, ježiši, no není to mladý Růžička náhodou? No vypadá to na něj, jo. Ale nejsem si jistý, jo? Tak kdyby náhodou někdo to viděl, tak mě opravte, ale je mu strašně podobný. Tady tu taky nemám, tuhle tu taky nemám, 29.
Tady to možná bude Jager, ale nejsem si jistý, jo? Protože tady je vidět z profilu, jo? Takže tato nepoznám. Tady to taky nemám. A tady to myslím, že mám. Takže to dáme zatím stejnou, to si myslím, že mám. Já se tady podívám, 172. Nemám, podle toho ji nemám, já mám jinou. Já mám 173, takže tu nemám. Vidíte, na co mám. A teď tady je ten poslední pátý balíček, který jsem si koupil, jo. A to nám jich ještě 11 bylo, jo. Takže tuhle tu nejspíš nemám, takovouhle pěknou, podívejte se, 93, 202 určitě nemám, to je zase nějaká dobová, nějaká výroční asi. A pak 94, to si nejsem jistý, ale myslím, že tu nemám zrovna. 88 určitě nemám, to je nějaký DS, ale nevím, jestli to jsou, to je nějaký komunistický DS, ale nevím, z jaký je to doby. To bych hádal, protože že to budou tak ty 50. léta. Takže tohle to určitě nemám, to vypadá, že to je druhá část v té desítce, jedna z těch částí, aby se to slepilo, a tady je 158. A vidíte, že to už jsme tady vytáhli, takže to 100% víme, že to už máme, takže to dáme sem. Jo. Oh. Podívejte se, co tady máme, jo, podívejte se tady, ta 100, no a 13, tu vím, že tu asi nemám. Pak mám tady, tuhle tu taky nemám, to je 205, nevím momentálně, kdo to je za hráče, ale vidím tady, že má tady klub Plzeň, takže já plzeňský hráče neznám. Jo, já všeobecně v hokeji moc nevynikám, takže tady je 79, tu myslím, že nemám, můžem se tady podívat, ale myslím, že ne. To zrovna ne. Tady to už jste viděli, že to už máme, to je ta 200, 202 tu jste viděli, že to už jsme měli, takže to už je další. A 172 to vychází, že to už máme zase, jo, takže... Takže tu si sem dáme stenou, to už máme, jo. A jdeme rovnou na další balíček. Opět, tentokrát po třetí. 158. Tuhle tu nemáme, to je 48. Tohle to je zřejmě 11, to je další díl té desítky. Jak jsme měli třikrát tu desítku, tady tu taky nemám, to je 52. 109, tu taky nemáme. 180, nevím, uvidím, ale myslím, že ji nemám. Pak tady máme 16, to myslím, že nemám zrovna, 36, to bych se musel podívat tady do seznamu, ale nemám, takže to nemám, 203, 100% nemám, 114, tu nemám, tady ji máte, 139, tu nemám, 161, tu nemáme. Takže zatím výjimečně dobrá bilance, jo. A hele, tu taky nemám, tohle hráče taky neznám, nejsem to. To je 50, to je 65, takže tu nemám. Tady 105, tu určitě nemám. Pak je tady 182, tu nemám. A tuhle tu 46, tu určitě nemám. 106, to si nejsem jistý, ale možná, že už jsme ji tady viděli. 160, tu jsme tady 100% viděli. My to pak ještě rozstřídíme, takže jako nebojte se, já to pak to a pak je půjdu nalepit, a řeknu vám, jak jsme dopadli ve finále. Máme další, to je ta 111, tu myslím, že ta už tady byla, nejsem si jistý, ale ta tady možná byla, ale uvidíme, necháme si ji takhle neutrálně. Tuhle tu jsme určitě neměli, to je druhá část té jedné karty, tady vidíte, to je druhá půlka.
Tady je 80, ta tam možná byla, ale nejsem si jistý, takže ji dáme zatím takhle neutrální. Tohle tu jsme neměli, jo. To je 107, 130, ta už se nám tady zase objevuje. A 33. A vidíte, mám tady plánek a já se ani nepodívám, bych se podíval, jestli ty karty mám, jo. Ale vidíte, že se nám to stenčuje a zatím to vypadá velmi dobře. Tady máme 16, to vidíte, že nemám, to je, to je nějaký asi trénink na nějakém zmezím jezeře, nebo někde, jo. Tak tuhle tu vím bezpečně, že tu 103 bych měl mít. Jo, tu mám. 108 tu nemám. 118 mám. 142 nemám. A 53 taky nemáme. Já se vám tady na tu 80, jestli jo nebo ne. Takže tu nemám. A 111. To taky nemáme, ale nevím, jestli se nám tady nesešlo nahoru ještě jednou, to ještě potom zjistíme. Jo. Ale ještě tady mám, podívejte se, ještě tady mám 4-5 balíčků, jo. A zatím je to krásný čas. Já bych tohleto video nechtěl určitě stříhat, jo, takže tuhle tu vím 100%, že mám, to je ta 62, ale já se ještě teda podívám, kolik vám, jestli... Jo, tak tu mám. Tuhle tu 100% nemám, to je 30, takže to vidíte, že nemám. 97, tu myslím, že nemám. Tuhle tu taky nemám, to je 31, to bych ji tady měl zaškrtnutou. Pak 171, ne, to nemáme. A karta číslo 4, ale já to myslím, že tu fakt nemám. Jo, takže to jsme neměli, vidíte, tady máme ještě 4 balíčky, takže paráda. O, to nám to padá, podívejte se, tohle to nevím, to je 126, ale tu určitě já nemám. Pak je tady 0,40, takže tu nemáme. Tohle to je 73, takže to určitě nemáme. To se tady podívá, vidíte, že ji nemám. Tuhle tu mám, to vím bezpečně, to je 9, tu 100% mám, to je ten maskot. Takže 9 už je jistá. 183 tu nemáme a 197 ne. Takže už se nám to hezky rýsuje. A co pak to tady máme? Podívejte se. 168, takže to vím bezpečně, že nemám. Pak je tady 92. Já se kvůli vám ještě povím, vidím, že ji nemám. Tady tu bezpečně vím, že tu nemám. To je 38. To vím bezpečně, že to jsem ještě neměl. Tohle to je 173. A tu vidím, že tu mám, myslím. Jo, tu mám. A 0,76 a tu vidím, že nemám a 201 taky nemám. Takže vidíte, mám tady poslední dva balíčky. A krásných 12 minut. Přes 12 minut oprava, takže jako tady vidíte, jako že já bych tohle video teda nechtěl stříhat, chtěl bych ho vydat tak, jak je. 148. Podívejte se, takže to vím taky bezpečně, že tu jako nemám, jo. 42, tu taky nemám, pak je tady 195, jo, 195, jo, tak tu mám. To je ten stadion, jak jsme lepili, jak jsem vám ji ukazoval, to je ten stadion. Pak 160, a tu mám, takže tady ji máte, takže to už tady mám zaškrtnutou, pak mám tady, tuhle tu nemám, to je 95 a tu vidím, že ji fakt nemám. Ne. A karta číslo 100 a tu vím, že tu vím bezpečně, že to bych měl mít.
Jo, tak tu mám. Takže vidíte, poslední a poslední balíček je tady. Jo. Takže karta 7, to vidím, že tu mám teda výjimečně, divím se teda, ale mám ji teda, i když teda já nevím, ale mám ji tady zaškrtnutou, jako že ji mám. Dáme si zatím sem. 78, tu jsem tady viděl. Dáme zatím sem, tady to je 18, 18 mám, takže to dám sem, tady to je 138, to nemám, 123, tady to jsou asi zřejmě ženský asi. Ne. A pak tu máme 35 a tu vím 100%, že nemám. Tak jste viděli, jak kolik máme kartiček, tak já to jdu nalepit. To teďka zatím ukončím. Tak jsem zpátky. Už to mám teda nalepený. Z těch 16 balíčků, což bylo 96 nálepek, jsem jich 74 nalepil a zbylo mi jich 22, takže potom já dám do popisku odkaz na skupinu, kterou jsem založil na ty nálepky, a tam napíšu čísla těch kartiček, abyste věděli, který mám, který mi zbyly. Ako já musím teda zdůraznit, že si musíte dát bacha, když to lepíte, že když se spletete s jednou kartou špatně nalepíte, tak do jeden už ji neodlepíte. Naštěstí teda mě se jedna povedla roztrhat, ale naštěstí jsem tu kartu už měl znova, takže jsem ji použil. Takže jinak by jich bylo 23, ale minus ta jedna, kterou jsem musel znova nalepit. Takže bacha na to lepení, abyste se občas nestavovali, se vám to jako mě, že jsem jednu kartu naštěstí použil znova, nova jsem ji nalepil. A to by teda asi bylo všechno. Tak to asi ukončíme. Tak jste viděli, jak jsme rozbavovali ty kartičky, viděli jste, kolik mi jich zbylo, a bacha na to lepení, jak už jsem řekl před chvílí. Protože bohužel, když jednu kartičku špatně nalepíte, tak ji nalepíte. A vypadá to, že zřejmě jsou i špatně jako přetištěný, že někde jim to třeba o pár milimetrů nesedí, takže se s tím opravdu vyhrajete a není to sranda. A jakmile tu kartičku jednou nalepíte, tak už ji neodlepíte. To jsem se přesvědčil u jedné kartičky sám a naštěstí jsem tu kartičku měl teda dvakrát. Znova teďka, takže jsem ji použil, takže jinak bych bylo 23, minus ta jedna, takže jich je 22, takže jak jsem řekl už tam, dám do svého odkazu, dělal jsem odkaz na tu stránku, že jsem vytvořil na skupině na Facebooku skupinu, kde jsou ty kartičky, já vám tam dám odkaz, napíšu tam momentálně čísla těch kartiček, které mám navíc, a můžeme se teda domluvit, co se týče nějaký výměny. Akorát teď to video teda je tak a pánek další, já jsem si říkal, budu toho muset trošku sestřihnout, ale nechtěl bych to stříhat. Protože tady ty videa, co jsem koukal od jiných youtuberů, tak většinou oni to nestříhají, oni to nechají v kuse, třeba i hodinový videa, jo. Což jako doufám, že se mně nepovede, takže doufám, že že to sklouzne aspoň na tu půl hodinku a nebude vás to nudit. Tak když tak si to proklikejte, no, tak to je tak asi všechno, tak... Čus u dalšího unboxingu.